Švédska, neboli Severní říše, byl státní útvar a velmoc přibližně od 30 leté války až po konec vlády Karla XII. Její zánik přišel během vlády jediného krále. Shodou okolností 100 let po začátku 30 leté války. Ale jaký byl Karel XII. Král? Proč došlo k úpadku jeho země? Kdo byli jeho protivníci? A proč se o něm tvrdí, že je to největší vojevůdce 18. století? O tom všem si dnes povíme v dnešním videu o Karlu XII. Skvělém vojevůdci, horším diplomatovi a ještě horším králi. Bitvy často rozhodují o průběhu války a jedno seknutí v bitvě může ukončit život kohokoliv. Například i krále. Něco by vám o tom mohl vyprávět Gustav II. Adolf, švédský král, jenž začal budovat svou říši, ovšem padl nedaleko Lipska v bitvě u Lucenu v roce 1632. Byl to velký válečník, ovšem dokázal zreformovat švédský stát a dát mu podobu evropské velmoci. Po jeho smrti přichází titul krále na jeho 6letou dceru Kristýnu a přichází překvapivě dobrá regentská rada. A zrovna tato dosti kontroverzní žena dá za rozkaz dobít Prahu a vyplenit umělecké díla získané Rudolfem II. Jenže to jí nestačilo. A v poslední den války nechala vyrabovat i Rudolfovu knihovnu. Sama poté abdikuje ve prospěch bratrance Karla X. a konvertuje z protestantství ke křesťanství a odejde do Říma. A jak král X., tak 11. pokračují v modernizaci švédské říše a jejím rozšiřování. Jestli byla nějaká slabost Vasovců, vládnoucí dynastie ve Švédsku, tak to rozhodně byla jejich krátkověkost. A taky bolest té doby, kdy hodně dětí bohužel umírali hodně brzo po narození. A tak, než v roce 1697 umírá Karel XI. Na rakovinu žaludku, nastupuje na trůn teprve 15letý Karel XII. A rozhodně nemá lehkou politickou situaci. Proti mocnému Švédsku se postavila trojkoalice. Dánsko, které válčilo se Švédskem prakticky od osamostatnění Švédska. Polsko-Litevská unie, kde vládla saská dynastie v podobě Augusta II. Silného, což byl dost možná nejsilnější muž své doby, nebo velký podvodník. Ale jeho království bylo v ekonomickém úpadku a poslední člen koalice bylo sídlící Rusko v podobě Petra Velikého, které dokončoval první reformy svého státu. A tak může začít konflikt, jenž se dnes jmenuje Velká severská válka. Na švédské straně nestál prakticky nikdo, krom podpory z Osmanské říše. A zbývající část Evropy se soustředila na jinou válku, a to válku o španělské dědictví. Možná se někdy v budoucnu na ní podíváme, jelikož její zrod je taky velice zajímavý a kontroverzní. Tady se na chvíli zastavíme a něco si povíme o válečnictví začátku 18. století, protože je to důležité. Střelný prach změnil válečnictví už v 15. století a jako první ho ve velkém začali používat čeští husité. Postupem času docházelo ke zlepšování spíše ručních palných zbraní než děl. Důvod byl jednoduchý. Dělo bylo nepřesné a nepůsobilo takové škody jako seřazený šik pěchoty. Na začátku 18. století, tedy doby Karla a Petra, bylo obvyklé, že se armády seřadily, následně střed armády se šavlemi a lehčími střelnými zbraněmi, z jedním křídel většinou byla pěchota s těžkými ručními střelnými zbraněmi a druhé křídlo bylo většinou jízda s pistolemi a šavlemi, která se na nepřítele vrhla, vystřelila, pokusila se vytvořit chaos a poté se stáhla a znovu sformovala. A samozřejmě vzadu byla podpora děl, které byla spíše důležitá při obléhání pevností než v polních bitvách a i tak hrála svou důležitou zastrašovací roli. Největší roli tak na bitevním poli hráli důstojníci, velitelé a komunikace. Bitvy byly veliké a dosti nepřehledné na velkém území
a z části dosti nepohyblivé, kdy zkuste si nabíjet mušketu, která je dlouhá hodně přes metr a ještě jít nebo běžet. Samozřejmě muškety se nabíjely zepředu a střela spolu se střelným prachem se museli udusat. Tudíž v průměru té doby byly 2 až 3 výstřely za minutu od dobře vycvičených jednotek, ale spíše to bylo 1 až 2 výstřely. A Karel tohle chápal a našel slabinu těchto formací a strategií. Navíc měl výhodu. Už od dob svých předchůdců měl docela dobře vycvičenou a hlavně profesionální armádu. A tak, když v roce 1700 zaútočili Dánové na Holštínsko, tak se s nimi Karel vypořádal velice rychle a prakticky na nějakou dobu Dany vyřadil z války. Ovšem neuzavřel s Dánským mír, i když mohl. Už na podzim roku 1700 se poprvé střetl Karel XII. A Petr Veliký. Ten sice pár dní před bitvou odjel, ale asi ani on by nezabránil katastrofě. Bitva u Narvy započala obléháním tohoto švédského města ruským vojskem. Ovšem už po pár dnech přispěchal Karel XII. A doslova rozprášil Rusy. Přitom měli Rusové až 5násobnou přesilu. A počet mrtvých o tom taky vypovídá. Švédové ztratili 667 mužů versus až 8 000 Rusů. Hlavní příčinou porážky byla sněhová průtrž, která oslepovala ruské vojáky a také zahraniční důstojníci ruské armády, kteří nebyli schopni se domluvit s ruskými rolníky, kteří tvořili hlavní páteř téhle armády. Jen tak mimochodem v čele svých vojáků často působil Karel XII., hlavně v případě jízdních jednotek. Tato porážka donutili Rusy se stáhnout, ale i když fakticky bylo Rusko poraženo, nestáhlo se z války a Petr Veliký se rozhodl pro velkou reformu armády. Teď už zbýval Karlovi poslední soupeř, a to Sasové a Polsko-Litevská unie, která oblehla Rigu. V Polsku neměl August II. Silný dobrou pozici, jak už to tak bývalo zvykem. Šlechta a velmoži si uzurpovalo velkou moc. Navíc, pokud chtěl král svolat vojsko, tak nejdříve mu to musel dovolit sněm. Karel několikrát dokázal porazit spojené vojsko Sasů a Poláků a snažil se dosadit na trůn pro švédského kandidáta. A díky lžím, že Karel padl, se mu to nepovedlo. Tahle lež byla polopravda. Karel opravdu padl, ale pouze z koně, který mu zlomil nohu. Ale velice brzo se uzdravil a opět vedl svou armádu. Během těchto 6 let se povedlo Karlovi alespoň částečně získat podporu v Polsku a Litvě a mohl obrátit pozornost zpět k Rusku. Petr Veliký totiž dobyl Lvov. Sice jej neudržel z důvodu problému se zásobováním, ale pro Karla to mohl být velký problém, jelikož ho ruský car mohl odříznout od zásobování a svých spojenců v Baltu. Proto Karel vytáhl na Ukrajinu, kde chtěl pomocí místních hejtmanů vytvořit nový stát. K tomu ale potřeboval rozhodné vítězství nad Ruskem. Rusové ovšem ustupovali a zanechávali za sebou spálenou zem. Když Karel zvítězil v několika menších bojůvkách, stále nedokázal svého protivníka přimět k rozhodující bitvě. A tak se stalo, že při obléhání města Poltavy byl Karel raněn a byl připoután k nosítkům. Petr Veliký považoval za důležité udržet Poltavu, jelikož se proti němu začala bouřit jednak zbytek jihu Ruska, hlavně neruské oblasti, a tím by se mohla vytvořit velká koalice proti němu. Navíc i Osmani přemýšleli nad vkročením do války a tak přišla rozhodující bitva v ruském tažení. Síly o bitvy o Poltavu byly opět nakloněny na straně Rusů, kde stálo přibližně 43 000 mužů proti 30 000 Švédů. Jak už bylo zvykem, Švédové se připravovali pod rouškou tmy k útoku. Ovšem část vojska se opozdila a Rusové se poučili z předešlých střetů a připravovali se velice dobře na švédský útok, který dokázali odrazit
a slavná švédská jízda si neprobojovala cestu k úspěchu. A postupem ruské pěchoty se podařilo tu švédskou obklíčit a ta se následně musela vzdát a tím i končí bitva o Poltavu. Karel musel uprchnout do exilu do Turecka, ale většina jeho armády se musela vzdát. To podnítilo Turky k akci, jelikož Petr Veliký požádal o vydání Karla XII. V meziobdobí opět Švédové porazili Dány, ale Poláci dokázali vrátit iniciativu na svou stranu v Polsku. Turci dokázali obklíčit celé vojsko Rusů, včetně Petra Velikého. Ovšem, velitel Turků a vezír Ali Paša uzavřel s Petrem mír, což ho stálo život, jelikož ho sultán za tohle nechal popravit. Ovšem, sám sultán v roce 1713 uzavřel s Ruskem mír a Švédsko zůstalo na tuto válku samo. To už byl Karel XII. Zpátky ve Švédsku, ale dostal se do svízelné situace. Finsko bylo v ruském obležení. Štětín dobil generál Menšikov a předal ho Prusům dle dohody. A tak Prusové vyhlásili válku Švédsku. K nim se přidalo i Hanoversko a Anglie. Každý si chtěl ze Švédska trošku ukrojit. Karel se ale nerozhodl ustoupit a snad i měl říct, že kde vládne, bude vládnout dál. Docela mi to připomíná myšlení dvou vůdců v druhé světové válce. Ve chvíli, kdy měl Karel vycvičenou novou armádu, se rozhodl pro osvědčenou taktiku. Vyřadit podle něj nejslabší protivníka z války a postupovat k těm silnějším. Se mu v roce 1716 povedlo dostat k tehdy dánskému Oslu. Neměl dost zásob k tomu, aby toto důležité město dobyl. Navíc se mu vyhla spojenecká armáda Danů a Hanoverů. V té době také Rusko plenilo švédské pobřeží a vypálilo několik měst. Karel se i přesto rozhodl nevzdat a podnikl v roku 1718 další pokus o dobytí Norska. A tak stál 30. listopadu 1718 u norské pevnosti Frederiksskald. Dodnes i po více než 300 letech se neví, co se přesně stalo. Jistota je, že krále Karla zasáhl projektil z pravé části jeho lebky a okamžitě jej usmrtil. Je několik hypotéz, co se stalo. Nejméně pravděpodobná je i ta na české Wikipedii, že jej zasáhla kartáčová střela z pevnosti. Mezi další hypotézy je nešťastná náhoda vlastního vojáka, vražda a taky zázračná střela z pevnosti. Rozhodně tak umírá poslední naděje Švédska na velmocenské postavení. Po velkém pochodu, kdy vojáci odnesli padlé tělo jejich krále zpět do vlasti, na trůn usedá sestra a poslední žijící vasovec Ulrika Eleanora Švédská a začíná vyjednávání o míru. Pro Švédsko je vyjednávání drtivé. Přijde o spoustu území, jenž získala v minulosti. Ztrácí celou oblast Baltu, Karelskou Ší a území ve svaté říši římské. Taky museli ustoupit z dnešního Norska a některé ostrovy v Baltském moři. Švédsko se stahuje z evropské politiky a využívá svou dobrou polohu na severu, aby se do příště vyhla všem velkým evropským válkám. Snažilo se zastabilizovat politickou situaci se svými sousedy a spíše budovat ekonomickou sílu než vojenskou nebo politickou. Pádem švédské říše se dostala do popředí nová velmoc, a to Rusko, které uhájilo své zisky na Černém moři a nově získala přístup k Baltu. Ale ze severní války vyplula na povrch i nová mocnost, která v budoucnu využije oslabení polského státu a krize uvnitř Habsburské říše. A to Prusko, ale to už je jiný příběh, a to hlavně Fridricha Viléma a jeho nástupce. Třeba se na vzestup Pruska podíváme někdy příště v dalším videu. Jsem moc rád, že jste dokoukali toto video až do konce a budu moc rád, pokud nový kanál podpoříte odběrem a lajkem
A příště se vrátíme zpět na česká území.